Deník Moje noviny. Že bychom se tady sešli s Moskovou a s Vulákem a Duly dojednali, teda jak to uděláme ten začátek. Tak, to je všechno. Ano, utrhla se mi trava. Zas jako chybu nevidí. Lesní cesta tady končí. Ve škole se dobře učil, že jsem psal a dobře cvičil. A když jsem byl maličký, měl rád výřádka dětičky. Měl bych pro tebe něco lepšího. Říkáš lepšího? Jako co? Krásnou princeznu. Tam hejtmana pana Radka Martínka, který má taky ruličku tady skovanou. Takže vážení přátelé, nebojte se, žádný projev nebude. Já bych chtěl především poblahopřát pořadatelům, že zjednali v tomhle náročném čase takové krásné počasí, takže ten dnešní podvečer a večer zřejmě proběhne dobře. Jsem velmi rád, že jsem byl pozván a protože Pardubický kraj má tuhle krásnou akci ve své tváři kraje, tak jsem si donesl také takový lešek na 80 tisíc korun, kterým přispíváme na tuto akci a vyzývám nějakou loutkářku, aby si pro něj přišla. Deník Moje noviny.